21. a 22. května 1898 se uskutečnila první dálková jízda kopřivnického výrobku automobilu Prezident. Trasa byla naplánovaná z Kopřivnice do Vídně a čestnou posádku tvořili 4 lidé. Tutéž trasu ovšem opačným směrem z Vídně do Kopřivnice si o 100 let později otestovaly stařičké Tatrovky. Mezinárodní Tatra Veterán Rally přilákala nespočet ctitelů a majitelů historických vozů, které mají jedno společné – značku Tatra. Jela se současně jako 28. ročník Mezinárodní rally Beskydy a 14. ročník memoriálu zasloužilého mistra sportu Josefa Veřmirovského za pořadatelství 4 hlavních aktérů. Tatra Veterán Car Club Kopřivnice, Tatra Veterán Sport Club Ostrava, Českého klubu historických vozidel Brno a klubu Der Tatra Freunde Austria ve dnech 22. a 23. srpna 1997. Vídeň je pro prezidenta symbolická. Tam vedla jeho první velká cesta rychlostí necelých 15 km v hodině v roce 1898 a tam se také představil evropské veřejnosti. Nikdy neuskutečněná cesta prezidenta zpět do Kopřivnice inspirovala organizační tým Tatra Veterán Car Clubu Kopřivnice k nápadu uskutečnit dvoudenní rally Vídeň-Kopřivnice. Celý projekt byl plánován dlouho dopředu, trať byla důkladně zmapována a otestována. Velké problémy způsobily letní záplavy, jež poškodily komunikace, které byly součástí trasy. Ačkoliv oficiální odstartování historické jízdy bylo stanoveno na pátek 22. srpna, ve skutečnosti byla rally zahájena už v říjnu loňského roku. Vídeňský zámeček Schloss Wilhelminenberg přivítal účastníky rally už ve středu 20. srpna. Čtvrtek 21. srpna probíhal ve znamení příprav na náročných 320 kilometrů. Mnozí šoféři trávili poslední hodiny před startem pod kapotou svých soutěžních vozů. Intenzivně probíhala evidence účastníků a technické přenímky vozidel.
Na start do Vídně se sjelo 110 veteránů. Lidé, pro které je Tatra pojmem, přijeli nejen z České republiky, ale z dalších 12 zemí. Veteranisté našli rychle společný jazyk, ať už mluvili česky, německy, anglicky či francouzsky. Fandovství a nadšení pro Tatry všech typů modifikací a stáří nutilo všechny okukovat, radit či jen úctivě obdivovat staré stroje.